Je leden 2007 a jsme na mezinárodním knižním veletrhu v Káhiře. Na syrském, libanonském, jordánském a palestinském stánku lze najít knihu zvanou Protokoly sionských mudrců, údajně tajný židovský plán na ovládnutí světa. Už před lety bylo prokázáno, že tato kniha je padělek a v některých evropských zemích bylo její šíření zakázáno z důvodu podněcování rasové nesnášenlivosti. Přesto se zde tato kniha těší oblibě. Židé se vždycky chovají stejně a překrucují pravdu. Prodává se ta kniha dobře? Nejen dobře, ale po milionech. Prodává se několik vydání po celém světě. Jak se z protokolů stal bestseller? Jak je možné, že se tento text, který byl poprvé vydán v carském Rusku, objevuje dnes na stáncích knižního veletrhu v Káhiře? Toto je pátrání po breviáři nenávisti. Protokoly sionských mudrců. Podrobíme všechny vlády naší svrchované vládě. Ukážeme naši sílu prostřednictvím teroristických útoků. Až ovládneme svět, nebudeme tolerovat žádné náboženství, kromě našeho. Naše ambice jsou bezmezné, naše chtivost nenasytná, naše pomsta nemilosrdná a naše nenávist spalující. Dílo absurdní literatury se postupem času stalo kultovní knihou antisemitů po celém světě. Je to však ještě horší. Protokoly se tváří jako zpráva z jakéhosi tajného setkání, během kterého sionští mudrci, tvořící nejvyšší výbor židů z celého světa, oznamují svůj machiavelistický plán převzetí světové moci. Kniha protokolů je nebezpečná, protože se zdá, že potvrzuje řadu fám o Židech, které po světě kolují už 20 století. Například to, že Židé nenávidí všechny lidi, že provozují rituální vraždy, že jsou krutí, že lichvaří a že spřádají intriky. Také, že jsou rádi v ústraní, milují tajemství a ze zákulisí řídí negativní chod světa. Jde v podstatě o jakousi stručnou příručku pro antisemitu, kterému se nechce procházet tuny další literatury. Tady má vše. Příběh protokolů začal asi před 100 lety v Rusku za vlády cara Mikuláše II. Poprvé je v roce 1905 publikoval jako dodatek své vlastní knihy ortodoxní spisovatel a mystik Sergej Nilus. V dalších letech text koloval v mysticko-náboženských kruzích a skupinkách ruských nacionalistů, kde o antisemity nebyla nouze. Možná by byl upadl v zapomnění nebýt bouřlivých historických změn v Rusku. V říjnu 1917 se bolševici zmocnili Zimního paláce v Sankt Petěrburgu. Když byl car Mikuláš II. S celou svojí rodinou v Jekatěrinburgu v červenci 1918 zavražděn, bělogvardějci okamžitě interpretovali tento zločin jako židovskou rituální vraždu. Obzvláště během občanské války v Rusku začali bělogvardějci protokoly využívat jako politickou a ideologickou zbraň k diskreditaci bolševické revoluce a tvrdili, že jde o židovské spiknutí. Zčista jasna tento dokument, který byl na světě už nějakých 12 let, přinesl jakési vysvětlení tohoto bouřlivého převratu. Bělogvardějci po občanské válce masově emigrovali do Evropy. Někteří z nich dále rozšiřovali sémě zla. Od roku 1920 začaly protokoly vycházet prakticky všude. Ve Velké Británii, Francii, Polsku a velice brzy i ve Spojených státech, na Blízkém východě a Japonsku.
Byla proto bez pochyby příznivá situace. Sionismus, židovské emancipační hnutí, byl právě na vzestupu a přiživoval všechny antisemitské představy. Sionismus nebyl ani zdaleka vykládán jako něco, čím skutečně byl, jako emancipační hnutí židovského lidu. Jeden lid, jeden stát. Jak tomu bylo s každým národním hnutím 19. století. Byl přehnaně vykládán a mýtizován jako globální sionismus, což postrádá význam, protože sionismus je už ze své podstaty národní hnutí. Je tam vyjádřena myšlenka, že Židé se chystají dokončit poslední krok svého projektu podmanění světa. Nyní už je to konkrétní a dá se mluvit o věcech, které se skutečně dějí, například bolševická revoluce. To vše dodalo protokolům jistou věrohodnost a autentičnost. V květnu 1920 publikoval prestižní londýnský deník Times úvodník věnovaný protokolům. Deník popisoval text jako znepokojující a dokonce vyjádřil obavy z údajných zjištění, která kniha obsahuje. Úvodník Timesu oběhl celý svět. Ve všech následujících vydáních protokolů, ať už v předmluvě nebo dovětku, byl zmíněn jako důkaz autentičnosti textu. Totožnost autora nebyla známa. Když však tuto ďábelskou knihu podpořil deník Times, není divu, že ji čekal tak neuvěřitelný osud. A proč bychom také nemohli věřit francouzskému novináři Victoru Lupanovi, jenž v roce 1999 do francouzského týdeníku Figaro napsal, že záhada protokolů byla konečně odhalena. Autorem tohoto podvrhu byl kariéristický aristokrat a skandální novinář Matvej Golovinský. Tuto informaci převzal týdeník Express i švýcarský a americký tisk. Vysvětlení znělo následovně. Protokoly byly antisemickým textem, který v Paříži v roce 1900 vytvořila ruská tajná policie Ochrana v čele s Piotrem Račkovským. Jejím cílem bylo zdiskreditovat liberalizační reformy cara Mikuláše II. A označit je jako spiknutí proti monarchii řízené Židy. Zbývalo ještě zjistit totožnost padělatele. Právník Matvej Golovinský, kterého vyškrtli z advokátní komory za zpronevěru, byl rovněž spisovatelem bez jakéhokoliv svědomí. To on text sfalšoval. Toto je muž, který Lupanův článek inspiroval. Knihovník Michail Lepekin, žije v Petrohradě. Tvrdí, že má důkaz o tom, že Matvej Golovinský je skutečným autorem protokolů. Prvním důkazem bylo svědectví Henryho Binta, napsané v roce 1917 v Paříži na žádost Svatykova během rozpadu carovy tajné policie Ochrana. Po převzetí moci vyslali bolševici Svatykova, aby vyčistil ruskou tajnou službu a přinutil bývalé agenty mluvit. V těchto souvislostech Bint tajemství vyzradil a citoval Golovinského. Toto svědectví jsem objevil v roce 1993 ve Svatykovových osobních archivech. Pro mě je tento dokument jasným důkazem Golovinského účasti na vzniku protokolů. Bintovo svědectví, v němž připisuje autorství protokolu Golovinskému, Svatykov poprvé zveřejnil v roce 1935 během procesu v Bernu. Byl to historický proces, iniciovaný švýcarskou židovskou komunitou proti šíření protokolů nacisty. Co ještě máte kromě dokumentu Binta a Svatykova? Našel jste něco nového? Kromě těchto dokumentů nic. Říkal jsem, že pracuji na Golovonského životopise. Mohu vám říct, kdy se protokoly objevily a jaký byl účel jejich vzniku. Myslím, že to stačí.
Nepochybně to stačí, ale není to žádná novinka. Podvod pokračoval dál, avšak jiným způsobem. Tento muž zkrátka plachtil na iluzích protokolů a sliboval, že je rozptýlí. V skutku nebyly potřebné žádné nové důkazy o tom, že protokoly jsou padělek. Každý, kdo tento případ zná, ví, že tato otázka byla vyřešena už dávno. Konstantinopol, rok 1921. Zde našli úkryt přeživší členové Bílé armády po ruské občanské válce. Mezi uprchlíky byl i Michail Raslovlev. Při své četbě narazil Raslovlev na dialogy mezi Machiavellem a Montesquiem v Pekle, které napsal Maurice Joly kolem roku 1850 v Paříži. Listoval knihou a přitom si všiml pasáží, které mu něco připomínaly. Tohle jsem už někde četl. Pročítal je znovu a znovu a najednou si vzpomněl, tohle jsem četl v protokolech sionských mudrců. Aby si své tušení potvrdil, pořídil si Raslovlev kopii protokolů. Srovnal obě knihy a všechny pochyby byly tam. Zdálo se, že v protokolech byly okopírovány celé části dialogů. S pomocí jediné řídící moci bych například ustanovil obrovské finanční monopoly, zásobárny veřejného bohatství. Brzy ustanovíme obrovské monopoly, které budou představovat zásobárny kolosálního bohatství, na kterých budou závislé dokonce i velké majetky křesťanů do té míry, že půjdou ke dnu. Člověk inklinuje více ke zlu než k dobru. Strach a síla jej ovládají více než rozum. Je třeba upozornit na to, že lidí se špatnými instinkty je víc než s dobrými. Ovládat je tedy lze nejlépe pomocí násilí a strachu. Musíš vědět, že žurnalistika je jistým druhem svobodného zednářství. Ti, kteří se jí živí, jsou navzájem více či méně spojeni pouty profesionální diskrétnosti. Už dnes přinejmenším ve francouzském tisku existuje solidarita v duchu svobodných zednářů. Všechny tiskové orgány spojuje dohromady profesionální tajemství. Ohromilo ho to, protože toto byl důkaz, že jde o podvrh. Ironií historie je, že dialogy mezi Machiavellem a Montesquiem se o Židech vůbec nezmiňují. Byly vydány v roce 1863 jako satira proti Napoleonu III. Padělatel protokolů prostě jen vyměnil postavy. Z Machiavelliho se stali Židé a jeho úvahy se staly zásadami sionských mudrců. Já se proměnilo v my. Michail Raslovlev se svým objevem svěřil deníku Times. Byl to nezvratný důkaz a deník, který před časem otevřeně vyjádřil pochybnosti, se rozhodl to napravit a otiskl šetření, které mělo konečně odhalit pravdu. Vydavatelé vycházeli z Raslovlevových objevů, srovnali protokoly s dialogy a došli k závěru, že jde o plagiát. Od roku 1921 už to bylo oficiální. Nebylo pochyb o tom, že protokoly jsou podvrh. Případ měl být uzavřen. Ve skutečnosti však byl teprve na začátku. Šetření deníku Times zprvu převzali i přední německé deníky. Tyto objevy zde však měly jen malý dopad a není divu. Alfred Rosenberg, budoucí ideolog nacistické strany, se postaral o podvrh i jeho šíření. V jeho rukou se protokoly staly důkazem nadřazenosti árijské rasy. Byl to však Adolf Hitler osobně, kdo udal tón a poskytl čtenářům návod, jak s protokoly nakládat. V roce 1925 ve své autobiografické knize Mein Kampf píše: protokoly mají být padělek, naříká týdeník Frankfurter Zeitung a snaží se o tom všechny přesvědčit. To je nejlepší důkaz, že jsou autentické. Ideální způsob, jak to posoudit, je srovnat je s historickými fakty posledního 100 let ve světle této knihy. Hitler prohlásil něco, co pak už neustále opakovali všichni zastánci protokolů až dodnes. Řekl, že konec konců důležitý není vznik protokolů, ani to, zda jsou autentické či ne. Důležitá byla každodenní realita a politické změny, které se děly a dějí ve všech historických obdobích.
A jsou důkazem toho, že protokoly jsou autentické. Hitler a nacističtí pohlaváři si mysleli, že objevili klíč k historii. Běh událostí posloužil Führerově věci. V roce 1929 došlo ke krachu na newyorské burze. Následkem ekonomické krize zůstaly miliony lidí bez prostředků. Protokoly byly připraveny rozdmíchat svou nenávist. Kapitalistický žid nahradil žida bolševického jako obětního beránka. Protokoly se s pomocí krize staly nevyčerpatelným zdrojem inspirace pro nacistickou válečnou mašinérii. Dnes chci být ještě jednou prorokem. Jestli se mezinárodním židovským finančníkům opět podaří uvrhnout evropské národy do světové války, výsledkem nebude bolševizace světa, a tedy i vítězství židů, ale vyhlazení židovské rasy v Evropě. Myšlenka spiknutí je velice důležitá, protože je motivujícím mýtem. Je třeba shromáždit lid, je třeba vytvořit zdání boje proti hrozivým silám. Němci, zbavte se židovského útlaku! Protokoly velice dobře odrážely stav mysli, který je dohnal k tomuto apokalyptickému boji, v němž nešlo o nic menšího, než o záchranu celého lidstva. Po porážce nacismu v roce 1945 by se dalo čekat, že případ protokolů bude uzavřen. Nikoliv. I když v Evropě byly protokoly téměř vymýceny, objevily se znovu a v nové síle na Blízkém východě. Role protokolů v židovsko-arabském konfliktu ve skutečnosti sahá až ke spolupráci jeruzalemského muftího al-Husajniho s nacistickým Německem ve 30. a 40. letech. Al-Husajni zapřísáhle věřil v autenticitu protokolů a už dlouho před rokem 1948 se domníval, že existuje židovské spiknutí s cílem vytvořit stát v Palestině. Al-Husajni a Hitler, různé cesty vedoucí ke stejnému cíli. Díky této zprvu nepravděpodobné ose se protokoly udrží nejméně dalších 50 let. Antisemitismus a antisionismus pomalu splynuli v jedno. V roce 1948 se zrodil stát Izrael. Arabský svět byl ohromen. Veřejné mínění bylo připraveno na přijetí protokolů. V roce 1951 spatřilo světlo světa první vydání protokolů sionských mudrců v arabsko-muslimském světě. Herold arabského nacionalismu Gamal Abdel Nasir se stal horlivým podpůrcem tohoto podvrhu. Zaplavil arabský svět kopiemi knihy. Mnohý Arab si Žida představuje jako zbabělého poddajného člověka. V roce 1948 však Židé založili vlastní stát, porazili Araby, no a to byl náhle problém. Najednou tu máte rozpor mezi skutečností, což je židovský stát se silnou armádou, a tradičním vyobrazením zbabělých a poddajných Židů. Teorie spiknutí pomáhá tento problém vysvětlit. Možná vyhráli válku, ale bylo to díky jejich zvrácenému spiknutí. Události zrychlily na tempu v roce 1967 během 6denní války. V rekordním čase izraelská armáda odzbrojila arabská vojska a zabrala část Egypta, Sýrie a Jordánska. Území Izraele se strojnásobilo. Byla to naprostá potupa. Pro tento debakl bylo třeba najít vysvětlení. Protokoly byly pravým vysvětlením v ten pravý čas, aby zahladili skutečné příčiny porážky. Pomohli prezentovat vítězství Izraele jako výsledek celosvětového spiknutí.
Následkem toho se podvodný text setkal s obrovským úspěchem v Egyptě, Sýrii, Jordánsku, ve všech zemích Blízkého východu. Protokoly se v takové situaci ideálně hodily čelním představitelům této strany, protože jim umožňovali dokázat, kde byly kořeny zla. Ideální však byly i pro islamisty, protože představovali skvělý způsob, jak opět sjednotit lid proti Židům jako přízraku hrozící globalizace. Kdykoliv dojde ke krizi mezi muslimským a západním světem, protokoly se vracejí v plné síle. A v skutku dnešní arabský svět, otrávený islamismem, se stal ideální živnou půdou pro protokoly. Ať jde o útoky z 11. září nebo o válku v Iráku, podvodný text opět přináší vysvětlení běhu světa a označuje viníky. Samozřejmě pořád ty samé. Tito Židé, kteří se hrnou odevšad, zaplavují arabský svět a obzvláště Palestinu, jsou součástí spiknutí. Napsali protokoly sionských mudrců, ale popírají to a všude je zakazují. Po přečtení těchto protokolů si však uvědomíte, že to, co se dnes ve světě děje, bylo naplánováno před více než 1 stoletím. Dnešní převládající interpretaci protokolů můžeme shrnout následovně. Nejde o odhalení spiknutí židozednářského ani židobolševického a dokonce ani plutokratického. Jde o obrovské americko-sionistické spiknutí, což je ta poslední možná interpretace protokolů, šířená silou současného radikálního islamismu. Muslimský svět si myslí, že je ohrožen židokřesťany nebo židovskými křižáky. Judaismus rozděluje svět na Židy a nežidy. Judaismus se chová nepřátelsky ke křesťanství i islámu. Ve shodě s rozhodnutími sionistického kongresu, včetně tajných usnesení prvního sionistického kongresu, která někteří nazývají protokoly sionských mudrců, chtějí rozšířit vnitřní boj do všech zemí a vyvolat zmatek a nepokoj, aby mohli vládnout světu. Je nutné opakovat, že všechny tyto paranoidní řeči jsou založeny na podvrhu. Není divu, že následkem je naprosté blouznění. Ve skutečnosti se pojem protokolů stal synonymem nebezpečného spiknutí natolik, že když sunničtí islamisté chtěli očernit šíity, zveřejnili na sunnických webových stránkách sfalšované dokumenty, které nazvali protokoly kumských mudrců a ve kterých byl popsán zvrácený šíitský plán namířený proti sunitům. Když šíitové chtěli reagovat, vytvořili rovněž sfalšovaný dokument o tajném plánu sunitů pronásledovat a zničit šíity. Nazvali ho protokoly mudrců Sunny. Slovo protokoly se tedy stalo jaksi ekvivalentem zvráceného plánu. Ustanovíme nejvyšší vládu a budeme vládnout celému světu prostřednictvím nelítostné organizace. Až získáme kontrolu, ovládneme celý svět. Co to je? Co se to děje, šejku Hamede? Tohle napsali nějací šílenci. V roce 2002 zašli egyptští scénáristé ještě dál, udělali z protokolů televizní seriál. Seriál s názvem Rytíř bez koně popisuje příběh z rodu izraelského státu na počátku 20. století. Uhodnete, odkud jsou dialogy převzaty? Z protokolů téměř slovo od slova. Zlato, drazí přátelé,
je ta nejmocnější zbraň, jakou dnes máme. Díky zlatu máme moc zabíjet i darovat život. Avšak život nezvolíme. Podle 22. protokolu můžeme během 2 dnů vyzvednout jakékoliv množství zlata a investovat ho do porážky našich nepřátel. Rytíř bez koně je první inscenací malého komerčního kanálu Dream TV. Jehož ředitelem je egyptský obchodník Ahmed Bagat. Seriál byl vysílán v 17 arabských zemích a vedl k vlně protestů ze strany židovských komunit po celém světě. Ve skutečnosti jsem ani nevěděl, že se v seriálu jednalo o protokoly, až dokud Američané nezačali protestovat. Začal jsem se tedy pochopitelně zajímat, cože se to vlastně děje, protože my jsme v podstatě točili komediální seriál. Neměli jsme ani tušení, oč se vlastně jedná. Prý mluvíte rusky. Potřeboval bych, abyste mi přeložila tuto knihu, než odjedete. Protokoly sionských mudrců. Schovejte ji pod prostěradlo, pod matraci nebo pod oblečení. Choďte jako páv. Takhle. Nebojte se, Farate. Hodně štěstí. Možná je to padělek. Nejsem historik a není mým úkolem prohlédnout text a určit, jestli je pravý, anebo ne. Až na to, že tento text podněcuje nenávist. A tento seriál masivně rozšiřoval nenávist v arabských domácnostech. Rytíř bez koně, který se vysílal v době Ramadánu po denním půstu, si zajistil maximální publikum, odhadem několik desítek milionů diváků. To je terno pro antisemitskou propagandu v oblasti, kde televize je hlavním zdrojem informací. V této části světa někdo dokonce přiznal protokolům politickou legitimitu. Například hnutí Hamás, odnož muslimských bratrů v Palestíně, zahrnula podvrh do své agendy. V článku 32 charty hnutí Hamás se píše toto. Sionistické spiknutí nemá mezí. Jejich plán je formován v protokolech sionských mudrců a jejich současné chování je toho nejjasnějším důkazem. Jak je možné, že tento základní dokument, charta předního politického protagonisty na Blízkém východě, je založen na podvrhu? Je pravda, že charta byla sepsána v roce 1988, ale Hamás už dávno není nepatrnou skupinou. Jako vítězná strana posledních palestinských legislativních voleb stojí Hamás v čele pásmu Gazy už od roku 2006. Jak je možné domáhat se vážnosti, když nerespektujete pravdu? Chtěli jsme se ujistit a navštívit Gazu, abychom se na to zeptali 2 spoluzakladatelů strany Hamás. Nevadí vám, že protokoly, i když jsou podvrhem, zůstávají v chartě? Je mi jedno, jestli protokoly v chartě jsou nebo nejsou. Prakticky jde zkrátka o argument využitý k určitému účelu. Použili jsme je, abychom se odvolali na styl chování a vysvětlili mezinárodní spiknutí proti palestinskému lidu, vypracované v takzvaných protokolech sionských mudrců. Hamás mnohokrát pomýšlel na revizi charty, ale jsme neustále zaměstnáni bojem. Já osobně tyto protokoly neakceptuji. Dnes už ta kniha vyšla z módy. Nepředkládáme ji mladé islámské generaci ke čtení. Je to argument snadný, avšak nepřijatelný. Nicméně chtěli jsme si tuto informaci ověřit rozhovorem s novou generací hnutí Hamás.
Tak jako všichni členové Hamásu zařídil si mluvčí Fauzi Barum svou kancelář v civilní budově, aby se chránil před izraelskými útoky. Tam jsme se s ním setkali. Máme za to, že protokoly napsali Židé, protože Židé působí potíže po celém světě, v arabských a muslimských zemích, v Evropě i Americe. Všude je to stejné, kde se objeví Žid, nastanou problémy. Co když vám dokáží, že protokoly nenapsali Židé, že jde o směs různých textů? Ne. Všude se dočtete, že tyto protokoly napsali Židé. Jejich cílem bylo najít řešení, jak založit vlastní stát, jak to ostatně v protokolech tvrdí. Od veteránů se nová generace nemá o protokolech očividně co naučit. Přijala tyto nesmysly bez ptaní. A i kdyby se zeptala Hamás, který organizuje divadelní představení pro děti v palestinských uprchlických táborech, by pochybnosti brzy rozptýlil. Dohody z Osla z roku 1993 otevřely do kořán brány palestinským dětem, aby hráli budoucí roli v džihádu za národ, který přešlapuje na místě. Toto není skutečná inscenace protokolů. Je však nějaký rozdíl mezi obsahem protokolů a tématy dětských her v uprchlických táborech kontrolovaných Hamásem? Dokonce i mimo islámské kruhy mají protokoly v pásmu Gazy status referenčního textu. Lze je najít v knihkupectvích a univerzitních knihovnách a nejen těch ovládaných Hamásem, ale například i na univerzitě Al-Azhar ovládané Fatahem. Tuto knihu čtou studenti politických věd a magisterského studia velice často. Máme několik kopií a snažíme se sehnat nové vydání. Palestinské úřady zneužívaly podvodného textu jako nástroje ještě než se Hamás dostal k moci. Například v roce 2004 vydal palestinský úřad pod vedením Fatahu v čele s Jásirem Arafatem nové učebnice pro střední školy. V těchto knihách byly uvedeny citace z protokolu jako autentického dokumentu, který vysvětloval příčinu vzniku izraelského státu. Když se v Gaze dostal k moci Hamás, jeho vztahy s Fatahem ochladly. Zdá se, že Fatah je dnes ochotnější sjednat s Izraelem mír. Pokusili jsme se zjistit, zda nový Fatah rovněž změnil své myšlení o protokolech. Četli jsme je a čteme je i nadále. Chceme po svých členech, aby tuto knihu četli velmi pozorně a naučili se, jak se náš nepřítel chová. Ta kniha je skutečná, je reálná, můžete se jí dotknout, cítit ji, pochopit ji. Výsledky této knihy jsou vidět. Je to skutečné. Jsou tu lidé, kteří byli vychováni podle principů v textu velice přesně popsaných. Četl Jásir Arafat protokoly? Samozřejmě, že ano. Všichni členové Fatahu je četli. Důležité však je, zda jim věříme a my si nemyslíme, že se jim podaří svůj plán uskutečnit, i když v některých částech už uspěli. Naším úkolem je jim v tom zabránit. Společně, bok po boku, půjdeme až do Jeruzaléma. Až do Jeruzaléma. Až do Jeruzaléma. K Jeruzalému pochodují miliony mučedníků. Je možné se neznepokojovat při pohledu na tyto scény?
Je možné doufat v mír, když lidé otevření dialogu popírají skutečnost stejně jako náboženští extremisté? Jsme opět v Evropě, kde se na protokoly po druhé světové válce a holokaustu zcela zapomnělo. V některých zemích, včetně Francie, je publikace tohoto podvrhu dokonce zakázána zákonem. Znamená to však, že s podvrhem je konec? Jsme na pařížském předměstí Issy-les-Moulineaux. Nazdar, Adolfe. Tak trochu mystický Adolf. Některým nostalgikům nepřipadá ta podoba příliš věrná. Tady je titulek Otec Izraele. Adolf je totiž skutečným otcem Izraele. Alain Guillaunet je extrémně pravicový vydavatel, což ho přivedlo k vydání protokolů. Tady jsou vydání z května 1990, kde jsem protokoly publikoval. Tyto texty jsou naprosto autentické, o tom není pochyb. Jejich odraz lze vystopovat v každé zásadní události 20. století. Židovská nadvláda je stále více zřejmá se vším jejich barbarským jednáním. Guillaunet není sám, jelikož popírači holokaustu se internet jen hemží. Protokoly samozřejmě patří do jejich repertoáru. Internet umožňuje rozšiřování původního textu, různých komentářů a rovněž rozličných verzí, napsaných v současném kontextu 21. století. Tohle je něco amerického. Židé ovládají filmový průmysl. Je tu seznam židovských režisérů, včetně Francouzů. Je to stále ten samý princip. Jedni ovládají svět, druzí filmový průmysl, další finance a další tisk. Protokoly nemusí být explicitně zmíněny, ale podstata je stejná. A to, že Židé ovládají svět. Židovské nebezpečí, chcete-li. Vezmete si protokoly z 19. století, hodíte je do mlýnku a bác ho, vytáhnete verzi pro 21. století. Existuje nějaká verze pro 21. století i v Rusku, kde podvrh vznikl? Господь, очистите живота моего, от кого страшуся. И твое сохраняй. Vrátili jsme se tam, kde vše začalo. Toto je Krutec u Moskvy. Do této vesničky se 2000 obyvatel přicházejí poutníci z celé oblasti. Je tu hrob Sergeje Niluse, prvního vydavatele protokolů. Ti, kdo čtou jeho knihy, o jejich významu nepochybují. Je hřích tohoto muže neuctívat. Při četbě jeho knih zmoudříte. Patnáct let po pádu Sovětského svazu Rusko znovu objevilo víru. Knihy Sergeje Niluse se vrátily na pulty knihkupectví po celé zemi. Nilus se stal bestsellerem a stejně tak protokoly. Četla jste ji? Líbila se vám? Ano, donutí vás přemýšlet. Myslíte si, že Nilus má s protokoly pravdu? Nelze to popřít. Není to absolutní pravda, ale pravdě se to blíží. Prodáváte je už dlouho?
Ano, různá vydání. Řekněme tak 5 let? To víc. Text vychází jako dodatek k Nilusovým knihám nebo jako zkrácená verze v církevních novinách, vydávaných potají. Máte protokoly? Kupují se často? Ano, docela často. A kdo je kupuje? Většinou věřící, muži i ženy. Onehdy jsem jich prodala 150. To je můj poslední výtisk. Optina Pustýň je nejvýznamnější klášter ruské ortodoxní církve. Po pádu komunismu klášter opět získal svou někdejší slávu. Přicházejí sem věřící z celé země. Nilus zde strávil poslední dny svého života. Jeho díla jsou tedy v klášterní knihovně vítána. Tohle je Nilusova kniha. Obsahuje i protokoly? Ano, tady jsou. Ukážete mi je? Tady je text, obsah knihy a protokoly. Tady. Vidíte? Jsou protokoly žádané? Ano, jsou. Dá se říct, že je neustále někdo z bratrů čte. Bratři si knihu vypůjčí, se zájmem si ji přečtou a pak o ní s vírou diskutují. Netvrdí, že je to lež, čtou ji s velkým zájmem. Co se v Rusku odehrálo, že se protokoly opět vrátily do středu zájmu ze zapomnění, do kterého upadly po bolševické revoluci? Podívejme se zpět do historie. 80. léta 20. století. Gorbačov, perestrojka. Odpůrci komunistického režimu využili převládajícího zmatku a oživili mýtus židovsko-bolševického spiknutí. Například nacionalistická skupina Pamjať, vedená Dmitrijem Vasiljevem, rozšiřovala protokoly v samizdatovém vydání. Podvodný text se stal biblí pro antisemitské nacionalisty. Na politických mítincích Vasiljev horlil. Marxismus vzešel z judaismu. Komunismus a nacismus mají stejnou tvář. Soudíte-li je podle počtu jejich obětí. Skupina Pamjať jako první vydala protokoly v demokratickém Rusku. Ortodoxní církev, která se od pádu Sovětského svazu vylízala z ran, v publikaci pokračovala. Ortodoxní věřící se v současnosti radují a rozšiřují antisemitské teorie o židovském spiknutí. Ti nejurputnější vytvářejí naučné televizní programy o údajné židovské nadvládě v Rusku. Tyto programy vysílají některé místní stanice, například program nazvaný Židovský fašismus a satanismus v Talmudu. Rozsah vyhlazování Rusů židovskou mocí je děsivý. Podle odborníků bylo od takzvané demokratické revoluce Rusům ukradeno 500 miliard dolarů. Из России было вывезено более 500 миллиардов долларов. Vše je dobré pro šíření strachu. Talmud, ďábel, ruští oligarchové, dokonce i Boris Jelcin je spojován s konspirační teorií ve shodě s ideologií protokolů. V očích některých ortodoxních věřících je součástí spiknutí vše. Dokonce i ruské úřady mají podporovat Židy v jejich boji proti ruskému lidu. Pod židovskou vládou jsme my, Rusové, decimováni na vlastní půdě. Protokoly jsou jako obvykle ideálním nástrojem pro přiživování paranoje. Prostřednictvím tohoto podvrhu jsou Židé využíváni jako obětní beránci tou částí občanů dnešního Ruska, která je znepokojena s horšícími se životními podmínkami, které přinesly demokratické změny. Může za to jejich celosvětová mafie. Můžete jim říkat, jak chcete, ale Židé jsou v první linii. Můžete říct, že jsou to svobodní zednáři. Vše, co se děje, předvídali už dávno. Nic se neděje náhodou.
Události se nedějí jen tak bez příčiny. V této knize jsou popsány všechny světové vládnoucí trendy. Většina je tu uvedena. Tváří v tvář nenávisti, kterou protokoly vyvolávají, podal předák židovské komunity v Jekatěrinburgu Michail Ostrach na diecézi stížnost. Nilusova kniha s názvem Je zde, stojí za dveřmi vyjadřuje nejlépe ideologii ruských antisemitů. Zobrazuje Židy jako lid uctívající ďábla, nepřátele křesťanů. A jako dodatek Nilusova díla jsou tu i fragmenty protokolů na podporu Nilusovy ideologie. Kdyby je církev vydala samostatně, vyvolala by protesty. V tom je to nebezpečí a bohužel pochází od ortodoxní církve. Zároveň tvrdí, že jsou přátelé muslimů, židů i buddhistů, mají poradce v prezidentově kabinetu, často se setkávají a vše se zdá být v naprostém pořádku. Ve skutečnosti je to podvod. Je očividné, že ortodoxní církev se snaží získat zpět moc, jakou měla před komunistickou érou, aby mohla ovládat lid a politické autority a získat tak kontrolu nad celou společností. Jsou ke znovu získání moci ospravedlnitelné všechny prostředky? Míříme do Moskvy, kde se nachází ústředí ortodoxní církve. Já jsem proti masovému šíření tohoto textu, obzvláště v kostelech. Avšak historikové i lidé, kteří se zabývají politickou skutečností, jej potřebují znát. Je povinností politiků i intelektuálů přemýšlet, proč se velká část tohoto textu mohla stát skutečností. Proč určitá elita, nemyslím tím Židy, ale elitu různých národů, často skrývá svá škodlivá rozhodnutí před vlastními lidmi. O této otázce má cenu diskutovat. Toto prohlášení je důkazem toho, že i nejvyšší představitelé ortodoxní církve věří v konspirační teorii. Ostatně stížnost Michaila Ostracha byla na vliv církve krátká. Soud rozhodl, že protokoly jsou neškodné a podvodný text se vrátil zpět na pulty jekatěrinburských knihkupectví. Proč by tedy mniši měli zábrany, když spravedlnost prohlásí, že podvod je stejně dobrý jako pravda? A proč zrovna Židé? Proč ne Američané nebo Finové? Protože zavraždili Krista. Víte o tom? Jsou to Kristovi nepřátelé a zůstávají jimi. Nejde o celý národ. To spiknutí nepřipravovali všichni Židé. Někteří se však od narození až do smrti snaží škodit křesťanstvu. Vy věříte, že to spiknutí skutečně existuje? Nevěřím ničemu, díky Bohu. Nebuďte protokoly tak posedlá. Už dávno se staly skutečností. Není třeba je číst, je příliš pozdě. Musíme je však brát v úvahu. S Bohem. Když jsme podali stížnost, média ji tlumočila. Začaly mi chodit různé výhrůžky a varování. Tady je pár dopisů. Tenhle přišel z Kaliningradu, tento z Tatarstánu, z malé vesničky
soudě podle adresy. Cituji, přijde čas a vy budete proklínat den, kdy jste spatřili světlo světa. Smrt špinavým Židům. Holokaust, který jste v letech 1941 až 45 připravili, nebyl nic ve srovnání s tím, co čeká odporné Židy v Rusku. Kruh se nyní zoufale uzavřel. Abychom se o tom přesvědčili, vracíme se k Michailu Lepekinovi. Vzpomínáte? Historik, který tvrdil, že vyřešil záhadu podvrhu, když odhalil totožnost autora protokolů. Proč jste ty dokumenty nepublikoval už v roce 1993, když šlo o tak mimořádný objev? Jak to říct slušně? Z toho samého důvodu, proč nešlápnete do psího lejna. A co je tím lejnem, do kterého jste nechtěl šlápnout? Především jsem měl spoustu jiné práce. A navíc psát o rusožidovských vztazích, napadat autenticitu protokolů, plést se do tohoto sporu, to zkrátka nebylo slušné. Mají podle vás Židé v dnešním Rusku příliš velký vliv? To je velice rozšířený názor. Já k tomuto tématu neříkám nic nového. Takže psaní o protokolech a účast v tomto sporu by mě přivedly do situace, řekněme, dvojznačné. Co si však potom všem o protokolech myslíte? Je to Golovinského mistrovské dílo. Proč mistrovské? Byl prorok. Byl to prorocký začátek. A navíc to byl legrační člověk. Co k tomu dodat? Muž, který měl strhnout závoj, který tvrdil, že má důkaz, jímž celý případ jednou provždy rozřeší, je nakonec sám zastáncem podvrhu. Je to hořká lekce v době, kdy konspirační blouznění jen bují. Učí nás, že rozum nehraje žádnou roli, když se lidé jednou provždy rozhodli, že pravda je jinde. Je to jen další důvod, abychom nahlas řekli, pravda není jinde, je přítomna ve faktech. České znění vyrobila první zpravodajská AS ve studiu ProTime.